Ahoj, dnes se podíváme na batoh Vintage Compact od firmy Rodko. Jedná se o další z retro batohů z naší nabídky. Je vyroben z bavlněného plátna, objem je zhruba 20 litrů a hmotnost 580 gramů. Mrkneme se nejprve na záda. Ramenní popruhy jsou lehce polstrované a délkově nastavitelné. V horní části klasické přenášecí madlo. Záda jsou lehce polstrovaná, ovšem nejsou nijak zpevněná. V přední části máme dvě menší kapsičky. Jednak plochou kapsu, přístupnou zipem, na drobnosti, které chcete mít rychle po ruce, v tomto případě třeba čokoláda. Další kapsa už je trochu větší a vejde se do ní třeba velká lékárnička. Po stranách máme dvě kapsy, které jsou z toho pojmout i litrovou americkou čutoru, ale je to opravdu maximum. Na druhé straně máme termosku s objemem 330 ml, která se do přihrádky vejde rozhodně lépe. Jak vidíte, máme tu po dvojici kompresních popruhů. Tady máme klasický žebříček k regulaci a tady máme kombinaci s Fastex přeskou. Než se podíváme do hlavní komory batohu, mrkneme se ještě do malé kapsičky na vrchu, kam si můžete umístit třeba telefon nebo klíče. Pro snadnější přístup do hlavní komory můžeme rozepnout horní kompresní popruhy, ohrnout krycí légu zipu a rozepnout dvoucestný zip. Jelikož rád měřím objem batohu na muniční bedny, tak do tohoto malého batohu se nám vejdou dvě malé plechové. Uvnitř, jak vidíte, žádné třídění, pouze jeden velký prostor. Tak všechno opět pozapínáme. A máme to vše. Takže batoh Vintage Compact od firmy Rodko. A někdy příště. Ahoj.